Tak o čem pokecáme? O čem chceš? Kolik ti je vlastně? Tobě je 12? Vypadáš pěkně. Chceš ho vidět? Jako co myslíš? No, mé přirození. A pojď, já ti ho ukážu. Chystáme celovečerní dokument o zneužívání dětí na internetu. Proto vlastně hledáme hodně mladistvě vyhlížející dospělou ženu. Pokud bychom vás vybrali, tak byste v podstatě hrála, že vám je těch 12 let. Co tancuje za styl? Latinsko-americký tanci. Největší a nejdůležitější je určitě tenhle domeček, který mi vyřezával táta. Mohli bychom vzít tyhle obrázky taky? Ty ale nejsou z dětství. Teď jsme ti založili profil. A poslalo ti 16 lidí. No tak to ne. To je prostě... To ne, jak to? Tohle to jede jako 5 minut, jede. Budu strašně rád, když tě někdy uvidím osobně. A on na tebe milý a hodný. Neboj, Miško. Pozor! Pojďme na to, kamery jdou. Mě je 12. No jo, tak to je pohoda. A to by nevadí, že je mi 12? A proč by to mělo vadit? A víš, že je mi 12, nevadí ti to? Ne, a ukážeš se mi taky? Slyšíme se, ne? Je tady. A co mám ta? Ví o tom?